Když vám řeknou, že za vámi přijede na léto pár příbuzných, kolik myslíte, že jich dorazí? 2, 3? No tak schválně. Dorazili Lita, Náčo, Načito, Bratránek Bat, Tero, Taby, Toníta, Skútr, Gordíta, Čača, Lotlot a Lucíta. Zjistěte, co se dá o dívce Tater a jejich příbuzných a ještě víc. V novém seriálu Primos. Nový seriál. Od pondělí 11. listopadu v 17:10 na Disney Channel. Vedni, jsem Marin. Spolužáci, je tu nový školní rok. S přáteli. Jasná, páka. A všichni se dobře baví. To bude vážně super. A všichni jsou zváni. No, tak tomuhle říkám výhra. Roztleskávačky, Já nemůžu neuspět. zombíci, Je čas trochu přitvrdit. vlkodlaci, To jsou nervy. mimozemšťané Tohle fakt pochopí jenom mimozemšťan. a k tomu tihleti. Oh, pane Paddlesticksy. Teď, když jsme si vyjasnili základy, pojďme se pobavit. Jdeme. Užijte si legraci na vesmírné lodi při měsíčku. Oddejte se rytmu nového animovaného seriálu. Zvládnout spolu tuhle skvělou školu, tenhle čas je náš. Máme tady zvláštní rok. S námi můžete být sami sebou. Se hrozně těším. Bože můj. Seriál Zombie animáci. Premiéra 28. října v 19:05. Pouze na Disney Channel. Nasadit přilbu a jedeme! Plným plynem vpřed, zabočit, projet obývákem, kolem stolu a už jsme u jezera. Ahoj, jak se máte? Než vyrazíme dál, zahrajeme si na dobíjení baterie. Baby Born elektrický skútr, to je jízda. Tati, nechceš se radši projet mým autem? Vítejte zpět, Stelo. No, tak ty umíš mluvit. Vstala? Skoro. Co dál? Takže modrá, odvážné. Pardon, drahoušku. Máš pravdu, čas na jídlo. Tvé oblíbené, že jo? Jak jsi to věděl? Na co pak má Emma dneska chuť? Kaše s ovocem. Dá si vodu z lahvičky. Rychle na nočník, utíkejte. Ještě vykoupat? A teď už je čas do postýlky. Dobrou noc, Emo. Nová Babyborn Emma a Jonáš z doplňky pro miminko. LOL surprise. Co pak je to uvnitř? Vlasy dlouhé až ploutvím, to jsme my. Milujeme čpitky, milujeme perly. Tweens, mužské pany, podívej se na nás, měníme své barvy, žijeme svůj mořský sen. LOL Surprise Tweens, mořské pany a malé mořské panenky.
Alfrede, jsi tady? Halloween je konečně zpět. No, tohle skvělé vítězství bych chtělo oslavit. A velkou. Se samými hororovými epizodami. No jo. Dobrý den. Možná ne hororovými, ale trochu strašidelnými a hodně zábavnými. Nepříliš strašidelný Halloween. Ve dne jsem Dalancmanová. České znění vyrobila společnost Aiuno SDI Group v roce 2022. OMZ. Stýská se vám? Vaše oblíbené postavy jsou zpět. Akorát, že tu něco nehraje. Vypadají tak animovaně. Nechte se unést rytmy nového animovaného seriálu. Protože v Seabrooku se i obyčejný den ve škole může změnit v šílené a absurdní dobrodružství. Zombie animáci. Premiéra v pondělí 28. října v 19:05. Pouze na Disney Channel. Alfrede, jsi tady? Halloween je konečně zpět. No, tohle skvělé vítězství bych chtělo oslavit. A velkou. Se samými hororovými epizodami. No jo. Dobrý den. Možná ne hororovými, ale trochu strašidelnými a hodně zábavnými. Nepříliš strašidelný Halloween od 31. října do 3. listopadu od 14:55 na Disney Channel. Soul Slime, pračka na voňavý sliz. Vlož sliz do pračky, přidej voňavé kuličky a zapni praní. Chvíli počkej a hele, už je hotovo. Soul Slime najdeš v Bambuli a dobrých hračkářstvích. Tati, nechceš se radši projet mým autem? Vítejte zpět, Stelo. No, tak ty umíš mluvit. Vstala? Skoro. Co dál? Takže modrá, odvážné. Pardon, drahoušku. Máš pravdu, čas na jídlo. Tvé oblíbené, že jo? Jak jsi to věděl? Vítejte ve světě Hot Wheels. Sešlápni plyn a objev svět, kde se T-Rex může stát závodní dráhou, žralok supermyčkou a RC Monster Truck Megavrex se dá ovládat na dálku. Největší dobrodružství zažiješ jen ve světě Hot Wheels. Kolik světů se skrývá ve stavebnicích Lego? Kolik si jen dokážete představit? Objevte nekonečné světy kreativity se stavebnicemi Lego.
Když vám řeknou, že za vámi přijede na léto pár příbuzných, kolik myslíte, že jich dorazí? 2, 3? No tak schválně. Dorazili Lita, Náčo, Načito, Bratránek Bat, Tereta, Tonita, Skútr, Gordita, Čača, Lotlot a Lucíta. Zjistěte, co se dá o dívce Tejtr a jejich příbuzných a ještě víc. V novém seriálu Primos. Nový seriál. Od pondělí 11. listopadu v 17:10 na Disney Channel. Přemýšleli jste někdy nad tím, jaké by to bylo nepamatovat si, kdo jste, kdo jsou vaši rodiče a nikdy máte narozeniny? Tohle je Ayla, dívka bez minulosti. Jediné, co o sobě ví jistě je, že miluje tanec. A když se setká se skupinou Mirrors, zjistí, že má mimořádnou schopnost. Zajímá vás, co se bude dít dál? Sledujte seriál Ayla a Mirrors. Od pondělí do pátku v 19:35 na Disney Channel. Jsi třetí z Mirrors, kdo dostal takový vzkaz. Tajný ctitel. Díky hlasování a mě, když jsem ho postnula já. A kdo vede? Je to vyrovnaný. Může to vyhrát kdokoliv z vás. No. Čau spolužáci, je tu nový školní rok. S přáteli. Jasná, páka. A všichni se dobře baví. To bude vážně super. A všichni jsou zváni. No, tak tomuhle říkám výhra. Roztleskávačky. Já nemůžu neuspět. Zombíci. Je čas trochu přitvrdit. Vlkodlaci. To jsou nervy. Mimozemšťané. Tohle fakt pochopí jenom mimozemšťan. A k tomu tihleti. Pane Pedlstixy. Teď, když jsme si vyjasnili základy, pojďme se pobavit. Jdeme. Užijte si legraci na vesmírné lodi při měsíčku. Oddejte se rytmu nového animovaného seriálu. Zvládnout spolu tuhle skvělou školu, tenhle čas je náš. Máme tady zvláštní rok. S námi můžete být sami sebou. Se hrozně těším. Bože můj. Seriál Zombie animáci. Premiéra 28. října v 19:05. Pouze na Disney Channel. Alfrede, jsi tady? Halloween je konečně zpět. No, tohle skvělé vítězství bych chtělo oslavit. A velkou. Se samými hororovými epizodami. No jo. Dobrý den. Možná ne hororovými, ale trochu strašidelnými a hodně zábavnými. Nepříliš strašidelný Halloween od 31. října do 3. listopadu od 14:55 na Disney Channel. Soul Slime, pračka na voňavý sliz. Vlož sliz do pračky, přidej voňavé kuličky a zapni praní. Chvíli počkej a hele, už je hotovo. Soul Slime najdeš v Bambuli a dobrých hračkářstvích. Když říkám, že je to ikona, je to ikona. Multifunkční korektor Instant Eraser. Pro mě nejlepší z nejlepších. Ikonický. Krycí superhvězda mezi korektory. Sjednocuje, hydratuje, snadno se nanáší. Ikona mezi korektory od Maybelline New York. Zatočte ruletou a zvolte si tu nejlepší cestu. Jste připraveni dobít Everest? Váš soupeř stoupá na druhé straně a může vás kdykoliv shodit. Zábavnou hru Everest najdete v Bambuli a dobrých hračkářstvích. Vítejte ve světě Hot Wheels. Sešlápni plyn a objev svět, kde se T-Rex může stát závodní dráhou, žralok supermyčkou a RC Monster Truck Megavrex se dá ovládat na dálku. Největší dobrodružství zažiješ jen ve světě Hot Wheels. Detektor lži. Odhalí pravdu nebo lež? Snědl si poslední kousek dortu. Samá lež. Kdo ve výslechu obstojí? Máš hotové úkoly? Najdeš v Bambuli a dobrých hračkářstvích. My Fuzzy Friends. Medvídek koala je tak roztomilý a rád se mazlí. Pevně se tě chytí a přitulí se. Objev více než 50 jeho reakcí. My Fuzzy Friends na tebe čekají v Bambuli a dobrých hračkářstvích.
Když vám řeknou, že za vámi přijede na léto pár příbuzných, kolik myslíte, že jich dorazí? 2, 3? No tak schválně. Dorazili Lita, Náčo, Načito, bratránek Bat, Tereta, Tonita, Skútr, Gordita, Čača, Lotlot a Lucíta. Zjistěte, co se dá o dívce Tejtr a jejich příbuzných a ještě víc. V novém seriálu Primos. Nový seriál. Od pondělí 11. listopadu v 17:10 na Disney Channel. Chcete něco vidět? Wow! Pak se dívejte na nová dobrodružství v seriálu Kluk, holka a td. Překvapivá, povznášející, magická. Stačí zapnout televizi a dívat se. Kluk, holka a td. Nové díly od pondělí do pátku v 17:40 na Disney Channel.